čo, jo? Tak. Ano, prosím. Vodou z Vltavy, každý strany. Já nakladatel, ano. Takhle. Držím kabelku. Utopím kabelku. Já jsem tě polila trochu teda. Tak křtím tě, knihu. Ať se líbíš. Vodou z Vltavy, Karlova mostu. Ještě na poštu knížku sám. Děkujeme. A tím je kniha pokřtěná, není znehodnocená, naopak tahle se bude prodávat za velký tisíce. Ta se bude dražit, zvlášť když to celá rodina podepíše. Ano, ano. A pro ty z vás, co se dostali, tak tady ta...